Krásný den přátelé. Já jsem tady s dalším načítáním. Musím teda říci, že Honza je velmi pilný a já nestíhám. Dnes tady mám pro vás překlad videa, kde pan Jackovský provádí živou vizi, ve které se soustředí na fotografie pana prezidenta Putina a Bajdna. Je to už noční vysílání před půlnocí, proto je kratší, než bývá obvykle. Pan Jackovský se snaží odhalit plány a záměry obou politiků, kteří v této době spolu s Čínou hrají rozhodující roli v budoucích událostech, které se budou odehrávat v nejbližší době na naší planetě. Technická poznámka, když si pan Jackovsky přikládá fotografii jednotlivých pánů k čelu, neříká jejich jména, ale ukazuje jen obrázek, je to z celkem pochopitelných důvodů. Nemáme tuto možnost, proto budu říkat v jednom případě pan P a ve druhém pan B, nebo jen P a B. Tak tedy už samotný překlad Krištofa Jackovského ze dne 22.10.2022 s názvem Co plánuje Putin a co Biden: Živá noční vize. Dobrý den, přátelé, zdravím vás. Dnes budu mít kratší vysílání, protože už je opravdu pozdě a čas letí velmi rychle. Nebudu mít proto žádný dlouhý úvod a hned se zaměřím na dnešní téma. Budu načítat, jak myslí pan P a pan B. Pan Jackovský ukazuje obrázky obou pánů. Když jsem se před chvílí připravoval na toto vysílání a díval jsem se na obrázek pana P, přišel mi takový divný pocit, že tohoto pána čeká již brzy smutný obřad. Přiznám se, že tomu sám nerozumím. Říkám vám to doslovně, jak mi to přišlo, i mě samotného to zaskočilo. Přišlo mi přímo slovo obřad. Budu se snažit oprostit od svých myšlenek a budu rychle přehazovat obrázky jednoho nebo druhého pána, aby byly informace minimálně ovlivněny. Tito pánové jsou představiteli dvou sil, které spolu na východě od nás bojují. Už dlouho jsem nedělal načítání informací z tváří a sám jsem zvědav, co mi přijde. Pan P. Je to zvláštní s tím, že ho již brzy čeká smutný obřad. Když jsem se připravoval na toto vysílání, přišly mi ještě další informace. Cítil jsem, že přemýšlí nad Maďarskem o panu Orbánovi. Nedává mi to smysl. Ale o maďarské armádě ve smyslu mírovém přesně takový pocit mi přišel. Dále jsem cítil, že pan P. čeká na rozhodnutí několika evropských zemí. Jsou to země, které jsou v Evropské unii. Myslím, že se jedná o to, že probíhají diplomatická jednání z politiky několika zemí EU. O kterých veřejnost není informována. Mám pocit, že už nechce další prodlužování konfliktu a chce, aby se už situace stabilizovala a sklidnila v té zemi, kde je dnes válka. Pan P. čeká na jasná rozhodnutí z několika zemí, která nemusí být oficiálně oznámena a veřejnost o nich nebude vědět. Nyní načítá pan Jackovský informace z obrázku pana B. Amerika uvažuje, že ustoupí ze snah hrotit situaci v Evropě, chce omezit svůj vliv na Evropu. Zdá se, že se rozhodla přejít na strategii B. Nejde o plán B, ale o strategii B, která je založena na tom, že na světě bude vytvořen nový zápálný bod. Jinými slovy, bude vytvořen nový konflikt místo toho stávajícího, který zdá se nesplnil jejich očekávání. Poznámka od Honzy: Bude to nové místo, kde se začnou spojené státy angažovat. Celá situace vznikne tím, že jak ustoupí z Evropy, získají potenciál na nový konflikt. Tím, jak se stabilizuje situace východně od nás, není již pro USA tento konflikt zajímavý. Již nyní jsou podnikány akce na vytvoření druhého ohniska. Vzpomeňte si, přátelé, jak jsem před již delším časem říkal, že nejdříve vznikne jeden konflikt, který bude lokální, ale potom vznikne druhý konflikt, který bude nezávislý na tom prvním, i když budou probíhat částečně současně. Jeden z těch konfliktů se vymkne kontrole. Když se dívám na pana B., mám takový pocit, že ten druhý blížící se konflikt nebude v regionu středního východu. Jeví se mi jako nejpravděpodobnější Afghánistán. Pan Jackovský si bere fotografii pana P. a soustředí se. Tento pán čeká na signál, bude to výstřel dvou raket, které budou vystřeleny do vzduchu a vytvoří mnoho záblesků a světla, a také mnoho strachu. Divné je, že čeká, vždyť on je prezidentem, mohl by rozhodnout, ale on čeká. Budou to dvě prázdné rakety, ale udělají mnoho světelných efektů. Po těch dvou záblescích náhle začne být problém s potravinami i mnoha dalšími věcmi. Strach se rozšíří jako blesk. Pan Jackovský si bere fotografii pana B. Hned na to bude rozpoután druhý konflikt v jiném místě na zemi. Jestliže se tyto události, o kterých vám nyní říkám, skutečně stanou, potom je nutné být už velmi opatrným, protože v té době budeme žít ve velkém strachu. Musíme velmi rozumně přemýšlet a vyhodnocovat informace. Nesmíme propadnout šířícímu se strachu. Ty blesky nemusí být dva, může jich být více, ale ty dva jsou pravděpodobně symbolika. Doufám, že mi dobře rozumíte, co vám chci říci a co mám na mysli. Toto jsem vám chtěl na závěr zdůraznit, abychom dobře rozeznali, proč a čím je vyvolaný strach a jaký je jeho účel. Vždyť s vyvoláváním strachu jsme už před nedávnem přišli moc dobře do styku, nenechme se znovu chytit do této nastražené pasti. Do slyšení, zdravím vás, přátelé.